Tak Lukáš, dneska první zápas, celý odehraný, navíc ozdobený brankou, jak bys ho zhodnotil? Tak zápas určitě se nevyvíjel úplně podle našich představ, těžký zápas, Příbram, nechci říct, že hrál úplně z Andjoura, ale hráli ze zabezpečené obrany, což jim vyhovovalo, spolehali se na rychlé breaky, které jim párkrát vyšly, měli jsme štěstí v pár chvílích. A určitě první gól nám pomohl, nechci, že jsme se úplně uklidnili, ale určitě nám pomohl a zbytek zápasu už jsme dohrávali docela v klidu. Jak byste hodnotil Lukáše Hejdu, který vlastně odehrál první kompletní zápas v základní 11 a navíc ho zdobil gólem? Tak já si myslím, že pro Lukáše byla velká výhoda to, že vlastně odehrál dvě pohárové utkání za Boncem. To si myslím, že pro něj tomu hodně pomohlo a v tom dnešním zápase bylo vidět, že je rozehraný, bylo vidět, že má za sebou právě ty dvě těžké utkání a podle mého názoru hrál velice dobře. Tím, že vlastně střelil branku, tak samozřejmě nám pomohl hodně v té útočné nebo tím gólem v té útočné fázi a v defenzivě vlastně hrál vesmírně, takže bych řekl, že nesklamal, spíš naopak, dokonce přidali něco navíc. Jaký to bylo utkání? Já si myslím, že utkání to bylo dobrý. Bylo to utkání dobrý i z naší strany, nejenom se strany Viktorky, která byla svým způsobem pod tlakem, musela dneska bodovat. My jsme udělali maximum, co jsme mohli. O to víc mi mrzí, že jsme dostali dva góly ze standardních situací, na kterých jsme se opravdu velice pečlivě připravovali a nakonec si rozhodli.